Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítejte u nového videa a vítejte u další prověrky vozu s AAA auto. Ale dneska to bude trošičku speciální, protože obvykle tady na tom místě říkám, že tohle není recenze, že to je pouze představení a prověření toho vozu. Dneska bych chtěl udělat trošičku výjimku, protože tu mám podle mě celkem exkluzivní auto, který se oficiálně, aspoň podle stránek výrobce MG v Čechách neprodává. To auto je z roku 2023 a během natáčení mělo na to 7000 km. Takže si troufnu říct, že to auto je v podstatě nový a myslím si, že nějaká jakoby prověrka, že bychom měřili lak a takovéhle věci, si myslím, že je tady v tom případě celkem zbytečný. O to víc bych se chtěl věnovat právě tomu, jaký MG Marvel je. Protože si myslím, že pro spoustu z vás by tohle auto mohlo být zajímavý, protože za málo peněz získáte opravdu hodně, hodně muziky. Takže pohodlně se usaďte. Pokud nemáte odběr, právě teď je ten čas, kdybyste ho mohli dát, abyste podpořili moji tvorbu. A jdeme na samotný video o MG Marvel R. Já jsem dlouho přemýšlel, jak definovat vlastně Marvela. Protože z pohledu teslisty je to celkem jako technologicky zastaralý auto. A dlouho jsem přemýšlel vlastně, jako kdo by si tohle auto mohl koupit, pro koho by to bylo nějakým způsobem zajímavý. Abych vám to vysvětlil, tak takovou jako metaforu, definici, nevím jak to nazvat, Marvela bych použil telefony Huawei, anebo Xiaomi, nebo prostě nějaký tady ty čínský věci. Ono parametrově je to vlastně strašně super, protože si vezmete ten leták a teď tam vidíte super rozlišení foťáku, super rozlišení displeje, svítivost fantastická, velký úložiště a tak dále. A parametrově je to opravdu jako fakt pecka. Jenže potom to začnete používat, zjistíte, že to prostě jako není propojený s tadytím, není to propojený s támhletím, že tady ta aplikace na tom nefunguje, támhleta na tom se seká, po pár aktualizacích prostě se to brutálně zpomalí, tady ta banka vám neumožňuje platit přes tady to a tak dále a tak dále. Prostě jako těch různých jako malinkých háčků je tam potom v tom reálném životě celkem dost. A já si myslím, že tohle je celkem jako přesný právě i pro toho Marvela. Pro koho teda Marvel je? Já si myslím, že to je zejména pro nenároční lidi. Majitele Dacia nebo různých těch francouzských značek. A navíc ideálně, aby jako šel z dosti starého auta právě do toho Marvela. Protože potom bude mít ten wow efekt. Jo? Najednou bude mít LEDkový světla, bude mít panoramatickou střechu, střešní okno, bude mít digitální kokpit, ventilovaný a vyhřívaný sedačky, CarPlay, takový jako luxusní zpracování, opravdu se s tím vyhráli, všude jsou takový kvalitní materiály, perfektně zpracovaný, všechny tlačítka jako působí tak jako hodnotně, luxusně a obecně i to auto zvenku se mně osobně celkem líbí. Myslím si, že to je poměrně hezký auto. Navíc je to SUVčko, je to čtyřkolka, má to celkem výkon, obzvlášť jako v tom boostu nebo v tom začátku, kdy opravdu to dokáže brutálně zatáhnout a vy dokážete potrápit lec jaký spalovací kamarády. Jo, ten wow efekt, který se dostaví právě, když jdete z nějakých takových těch levných značek a nebo hodně starého auta právě do toho Marvela. Díky těm věcem, který jsem právě teď říkal. Marvel je prostě pro lidi, kteří hledají těch ceníkových položkách a chtějí těch položek mít co nejvíc za co nejmín peněz. A na oplátku jsou právě tolerantní, buď úmyslně, anebo neúmyslně, těm různým nedokonalostem, těm drobnostem. Já si myslím, že tam je pár i dost celkem zásadních věcí. Ale řekněme, že tolik neřeší ty detaily. Je pro ně prostě důležitý, že budou mít nový auto, který bude mít ty věci, které mají ty jakoby modernější auta a zároveň to bude za malý peníze. Takže pokud jste se v tom našli
a chcete vstoupit do elektromobility, chcete mít takřka nový auto, chcete mít velký SUVčko, pohon 4x4 a všechny ty různý hejblátka a tak dále, o kterých jsem tady mluvil, tak si myslím, že Marvel by pro vás mohl být celkem zajímavý. Pojďme teda přeskočit to, v jakém stavu to auto je a tak dále, a spíš ten čas pojďme věnovat věcem, který se mi tam líbí, a zároveň věcem, který se mi tam nelíbí. Protože jsem toho našel celkem dost, takhle jsem si to hezky tady vypsal, abych na nic nezapomněl, a teď to s váma pokusím se postupně bod po bodu rozebrat. Pojďme k těm pozitivním stránkám toho auta, protože to by vás mohlo zajímat. Auto opravdu krásně a poměrně dost jede. Obzvlášť na tom začátku je tam až nevídaný kopanec a to auto opravdu brutálně táhne za plynem, ale je to vždycky jenom pár sekund, odhadem třeba 10, nevím, nedokážu to teď úplně určit, a potom jako najednou to tak jako usne, jo, ale většinou právě potřebujete jenom těch pár sekund právě proto, abyste nabrali tu rychlost na předjíždění, abyste vystřelili z nějaký nebezpečné situace, anebo abyste prostě rychle třeba odjeli z nějaký křižovatky. Výkonu opravdu Marvel má až a díky tomu, že to je čtyřkolka, tak se do těch kol dokáže opravdu hodně zakousnout a fakt vás vystřelit. Jestli jsem dobře čet na jejich internetových stránkách, tak z 0 na 50 to má za 1,8 sekundy. Podívejte se na ukažkáru, kde se měří z 0 na 50 a zkuste si to porovnat s těma rádoby sportovníma fosilníma autama. Super zpracování a materiály. Opravdu ty Číňani se tohle už fakt naučili a auto nikde nesmrdí, není blbě slícovaný, zpracovaný, všude prostě nějaká kůže, koženka, je to všude měkčený, jsou použitý třeba jako kvalitní displeje o velkém rozlišení a tak dále. Prostě celý to auto je na hodně vysoký úrovni a všeho, co se tam dotknete, tak vás příjemně překvapí a působí to až neuvěřitelně hodnotně, když si uvědomíte, za kolik peněz se tohle auto prodává. Když jsem to ukazoval svým kamarádům známým, tak většina z nich řekla, že jim to strašně připomíná Mercedes. A to si myslím, že pro Marvela je celkem dobrá vizitka. S tím souvisí i množství výbavy, protože tady opravdu si téměř nemáte na co stěžovat. Vím, škodovkáři mi určitě napíšou, ale nemá to jenom displej. Ano, ten to nemá, ale má to virtuální kokpit, má to ventilovaný sedačky, vyhřívaný sedačky, má to automatickou dvouzónovou klimatizaci a spoustu věcí, který by jsem za 800 tisíc prostě nečekal. Navíc je to fakt výkonný auto, má to 4x4 a tak dvě věci, co jsem už opakoval. Navíc je to celkem velký auto, je to SUVčko, už jenom za to SUV se jako připlácí nemalý peníze. Tady máte i ten výkon, máte tady tu čtyřkolku a tak dále. Hele, já si myslím, že právě co se týče té výbavy, je Marvel na hodně vysoký úrovni. Má třeba i autopilota, jo, normálně prostě to auto dokáže řídit samo. Super. Co se týče exteriéru, tak mně osobně se Marvel fakt líbí. Jako není to úplně jakože jako 100% láska, ale určitě bych to zařadil mezi ty krásnější auta, který mají nějaký design, vypadají fakt hezky. A když si s ním trošku pohrajete a nemělo by ty nálepky na sobě, tak si myslím, že jako nebudete úplně ostuda, pokud někam přejedete. Auto má celkem dobrou audio soustavu od Bose. Není to žádný jako vysoký level, ale hraje to, řekněme, jako dobře, spíš teda jako naprůměrně. Jsou tam i nějaký basy a svoji oblíbenou hudbu si celkem užijete. Není to jako něco speciálního, špičkovýho, ale zase na druhou stranu, když si vzpomenu na Audia v těch autech, který jsem testoval, tak rozhodně Marvel patří mezi ty lepší. Auto je nabouchaný různýma asistentama. Začneme 360 kamerou, to znamená, pokud se někde potřebujete vytočit a tak dále, tak vám samozřejmě pomůže vynikající rate toho auta, ale i právě ta 360 kamera. Můžete si přepínat boční pohledy, zadní, přední a tak dále.
fakt je to fajn, nebo samozřejmě ta automatika funguje dobře, to znamená, když jedete pomalinku dopředu, tak se vám objeví přední kamera, když couváte, tak zadní, máte tam i ty čáry, jak se to auto natáčí a kam vlastně směřuje. Máte tady hlídání mrtvého úhlu, protikolizní systém, právě toho autopilota, nechtěný vybočení z pruhu a já vlastně ani nevím, prostě miliardu různých tady těch asistentů. Všechny to má, to auto, opravdu je nabouchaný, myslím si, že jako co se týče těma asistentama, to bude jedno z nejbezpečnějších aut, který dneska si můžete koupit. Takže pokud nejste úplně šikovný řidič a oceníte právě to, že tam budou nějaký systémy, které vám pomůžou, když třeba budete koukat někam jinam, tak vám to zašlápnou, anebo třeba byste se hrabali v telefonu nebo něco takového a vyjížděli byste z pruhu, tak všechno tohle tady je a pomůže vám to k tomu, aby jste z toho vyvázli v co nejlepším stavu. Máme tady 11 kW palubní nabíječku, což je celkem jako standard, ale zase na druhou stranu, když pomyslíme na to, kolik to auto stojí a kolik tam je výbavy, tak ta základní cena by mohla být třeba jako 600 tisíc. A za 600 tisíc jsou dneska auta, které jsou i starší, nebo jsou menší a tak dále, a mají třeba jednofázovou nebo dvojfázovou palubní nabíječku. Takže tady je všechno v pořádku, 11 kW, takový zlatý standard. Myslím si, že takhle to má vypadat. Máme tady letkový světla, bohužel jsem v noci jel jenom krátce, takže jsem úplně nevypozoroval, jestli tady máme nějaký ala Matrixy, anebo aspoň přisvěcování do zatáček, ale letkový světla taky úplně to nebejvá standard mezi autama za tady tu cenu, Core SUVčkama. Mobilní aplikace celkem se u MG snažili, i když na můj vkus furt to nefunguje úplně tak, jak bych si představoval, ale je tady, funguje, celkem jednoduše se propojuje, nějaký ty základní funkce tam jakoby jsou a ta aplikace celkem i něco sem tam umí a to je dobře. Protože takhle má vypadat moderní auto, mít aplikaci, která funguje, která neloguje a prostě má aspoň třeba nějakou grafiku a je použitelná. Sklápění zrcátek, mrzí mě, že jsem to zapomněl natočit, ale ano, MG, milý německý automobilky, i MG umí sklápět zrcátka. To znamená, zařadíte zpátečku a kromě toho, že máte tady 360, tak ještě k tomu se vám sklopí obě zrcátka dolů, abyste viděli na obrubníky a tak dále. Super! Je zvláštní, že takovouhle základní funkci neumí dneska auta za hodně přes milion. A tady v uvozovkách blbý MG tohle umí. Takže super, udělalo mi to moc velkou radost, protože tuhle funkci já osobně velice často využívám. No ale aby jsme byli objektivní, tak pojďme si říct i věci, které si myslím, že u MG Marvel R chtěli by ještě dotáhnout, chtěli by to trošičku poladit. To auto celkem jede, to jsem vám říkal. S tím souvisí, že aby tam mohli dát tady ten výkon, tak to museli celkem přitvrdit. To auto je spíš tvrdý, nebo tvrdší než měkčí a zároveň ten podvozek je takovej hodně humpolácký, takovej prostě je cítit, že z auta z roku 2014, něco takovýho, prostě 10 let starý podvozek, nechová se to tak, jak se chovají dneska nejnovější auta a trošku mě to vadilo. Na druhou stranu ty rázy jako se nepřenášejí do té kabiny, jsou celkem odlučněný a jako není to tragédie, jo, ale prostě dneska už jsme trošičku dál, jo, takže zase, pokud půjdete z nějakého Bavoráka, Volkswagenu, Škodovky, myslím třeba Enyaqu a tak dále, půjdete do Marvela, tak si tohohle všimnete. Pokud půjdete z Dustra, tak pro vás to auto bude fakt pecka, protože to pojede, bude to stabilní a ten podvozek bude lepší než v nějakém Dustru. Jsem elektromobilista a to, jak se to auto nabíjí, je pro mě prostě důležitý a jaký technologie jsou tam použity.
Bohužel u Marvela to není žádný zázrak, je to o fous lepší než Kona. A máme tady maximální pík nějakých 91 kW papírových. Mně to napsalo v píku 81 kW a ta nabíjecí křivka je poměrně katastrofální a brutálně padá. Takže i na 60% můžete nabíjet v pohodě kolem 30 kW, což na dlouhé cesty zrovna není. S tím se pojí i spotřeba, která je naprosto katastrofální. Opravdu to auto žere jak tank. To ty Číňani prostě se zatím nenaučili tu elektromobilní stránku. A ano, máme tady celoroční pneumatiky, máme tady disky, které zrovna nejsou aerodynamický, ale i přesto prostě po dálnici jezdit při 130 za 26, 27, jako X-ko vám v tady těch teplotách a takhle řidkým vzduchu vám bude jezdit za 22, jo, prostě, hele, je to fakt jako blbý a myslím si, že tady je cítit jako ta největší díra mezi tím, co předvádějí německý automobilky nebo třeba Hyundai a právě MG Marvel. Takže tady by to chtělo zamakat a dokážu si představit, že tohle auto na dlouhý cesty nebude, bude fakt tak jako po pojíždění po republice a na chatu a tak dále. Pokud prostě jste v nějakém rádiusu 150 km nebo 300 km a budete tam přespávat a druhý den pojedete zpátky, tak budete v pohodě, protože si to nabijete doma a tam vás to netrápí, že to trvá dlouho. Ale jako na dlouhý cesty do Chorvatska si myslím, že ten Marvel fakt jako není. Auto se musí vypínat, má takový ten klasický čudlik, že to auto musíte vypnout, anebo když přijdete, tak ho musíte zapnout, což pro mě jako teslistu je prostě naprosto jako k naštvání, když mě to auto nutí vypínat nebo zapínat, anebo kolikrát jsem ho zapomněl vypnout, odešel jsem od auta, stekal jsem se, proč mi to nejde zamknout a tak dále, pak jsem si všiml, že svítí displej. Není to tak otravný třeba jako u Hyundai, která strašně píská jenom když vylezete s klíčem z auta a auto je nastartovaný nebo aktivovaný, ale prostě nevím, jak v roce 2023 může existovat elektrický auto, který se zapíná a vypíná. Prostě jo, to je věc, která by neměla už tady v tom světě existovat. A vím, že pokud jdete z toho spalovacího světa, tak vám to nepřijde nenormální, ale prostě zkuste si pár měsíců jezdit v Tesle a potom jako startovat auta, to prostě to nejde. S tím spojený je i to, že poměrně dlouho trvá, než tam naběhnou ty animace, než to udělá ten efektíček, než najede ten velký infotainment a ten display uprostřed, který není podle mě úplně jako dobře umístěný, nemáte si kam dát telefon, nevidíte na ty nabíjecí porty a celkově zabírá spoustu zbytečného místa, který by se dalo využít k daleko chytřejším a zajímavějším věcem. A obzvlášť na začátku, když chcete vypnout tu děsnou klimatizaci, o které ještě budu mluvit, tak než vám to najde a než vám to dovolí to vlastně jako změnit, tak to fakt poměrně dlouho trvá a nejednou jsem měl chuť prostě do toho dát takhle jako pěstí, jo. A obecně ten infotainment je brutálně pomalej, je v angličtině, čeština tam vůbec neexistuje a moc věcí se tam nedá nastavit. Když tam něco chcete nastavit, než se tam proklikáte, musíte opravdu jako mu dávat hrozný čas na to, aby zpracoval ten údaj. A třeba při jízdě to je úplně jako šílenost, prostě to fakt jako máte hrozný nervy. A třeba když si chcete vypnout nějakou základní věc, jako je držení v pruzích, protože vás to furt tahá a buzeruje, tak to je prostě jako na 3 kliknutí, což je relativně málo, ale ty 3 kliknutí vám trvají půl minuty, jo, protože prostě je to strašně pomalý a zasekaný. Jo, je to krásně vidět i na té couvací kameře, když jako couváte, tak to prostě to má tak jako 10 fps ta kamera, jako jo, a to prostě hrozně mi to vadí. Nepohodlné sedačky, sedačky jsou prostě pro mě důležitý, trávím v autě hrozně moc času a to, jak se tam cítím a jak to auto vás dokáže hejčkat při dlouhých trasách, tak je prostě pro mě důležitý. Ty sedačky v Marvelu vypadají luxusně, krásně,
když se na ně podíváte, jak se říkáte, wow, to bude pecka, oni jsou odvětrávaný, jo, to bude krása s nádherou. Ejhle, jeli jsme do Pelhřimova a ty vaďo, mě bolely tak záda, já jsem tak trpěl, tak jsem se vztekal, navíc taková funny historka. Předali mi auto, dali mi klíček, já jsem odjel a přijel jsem na nabíječku na Vystrkově nebo Humpolci, chcete-li. A když jsem tam přijel, tak jsem zjistil, že ten klíček, který mi dali, tak má buď vybitou baterku, anebo je s ním něco špatně. Což byl celkem problém, protože v autě jsem měl celkem drahou techniku, to auto jsem nemohl zamknout a nemohl jsem ho ani nastartovat, protože prostě ten klíček nefungoval. Takže jsem dlouho hledal návod, jak vlastně se ten klíček rozdělává. Když jsem ho našel, tak jsem hledal tu baterku, to tam neměli, takže jsem hledal návod, jak vlastně jenom přiložíte ten klíček na nějaký místo, aby jsme dojeli do Pelhřimova a tam v Kauflandu, že bych si koupil prostě tu baterku, abych to obnovil. Tak jsme tam dojeli, koupil jsem baterku, zjistil jsem, když jsem ji tam dal, že to stejně nefunguje, takže jsem se s tím jako tak jako půl hodiny vztekal, než kolegyně, která seděla v té době vedle mě a zkusil to otočit, tu baterku. A říkám, ale ta byla takhle, že jo, prostě. A, no, tak jsem to zkusil a jo, začalo fungovat. Jo, takže i takové věci se stávají. Zkoušejte i maximálně nepravděpodobné možnosti. Klimatizace, to už jsem trošku narážel. A když už se konečně spustí, tak se spustí do takového divného režimu, takových různých vln. To znamená, že prostě to fouká chvilku nahoru, chvilku dolů, jo, a tak dále. Nejsou tam takový ty klasický posuvník, jako znáte z evropských aut. Ovládá se to jako přes displej, ale ne jako u Tesly, kde se můžete nastavit přesně, kam vám to má foukat. Ale jsou tam předdefinovaný asi 4 nebo 5 jako cest, jak to bude foukat, a bohužel defaultně se to spouští v nějaký takový tý vlně a je to fakt jako nepříjemný a první, co uděláte, tak si to vypnete. Nicméně oproti tomu MG4, jak jsem testoval, tak ta klimatizace už aspoň funguje, to znamená, nastavíte si tam automat, nastavíte si tam 21 stupňů a to auto to v rámci možností celkem udrží. Auto mělo celoroční pneumatiky a mělo neaerodynamické disky, což je kombinace, která brutálně přispívá k tomu, že to auto brutálně žere. Já osobně jsem velice proti tady těm all-season pneumatikám, myslím si, že to na autech nemá co dělat, i když jako dokážu pochopit, že pokud třeba jezdíte jenom po Praze nebo takhle, tak se vám jako nechce přezouvat nebo tak, ale prostě u aut, který mají tady ten výkon, si myslím, že prostě tam nemají co dělat. S tím se pojí právě i ta vyšší spotřeba. Opravdu to auto prakticky nejde dostat pod 20 kWh na 100 km. 19 mi tam probliklo jenom, když jsme jeli v koloně za kamionem, který se tak jako sunul přes takový jako okresky a no, prostě jako špatný, no, jako to auto fakt jako žere a kombinace s tím, že se pomalu nabíjí, tak to není úplně kombinace na cestování. No a poslední věc tak je to, že mně se nepovedlo tam nastavit rekuperaci. Nevím, jestli jsem hloupej, ale několikrát jsem to menu prolízal ze všech stran a prostě rekuperace tam neexistuje. To znamená, vy musíte po každý brzdit. Ano, ta rekuperace funguje. Pokud šlápnete na brzdu, tak je vidět tam v tom grafu, že jako to rekuperuje, ale taková ta typická rekuperace a la one pedal driving, tak prostě u Marvelu se nekoná. Což mě dost mrzelo a je to věc, kterou já osobně u svého auta potřebuju a v momentě, kdy to auto to nemá, tak prostě je pro mě špatný. No a jsme u konce, přátelé. To jsou všechny body, které jsem si vypsal ohledně tohohle auta. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.